jeden. První. Honza. Co ty? A 10. 4, 4. Ty píčo, ty vole. Tohle je amazing, kámo. Můžem? Počkej. Tři čtyřky vyhrávaj. Tři čtyřky vyhrávaj. Uhni světlo, vole. Tak to je hra je kráva, ty vole. Uhni světlo. Ty vole, si přijde to Fleše, jasná, že jo? Můžeme? SO 10, ty krávo. Dobrá. Tak jdem na to, jo? Šestka nic neřeší. Vyhrávaj čtyřky. Vyhrál jsi taky, vole, dobře, ty čo, ty viděl, vole. No jo, protože jsi krizi, jo. Já bych šel taky na tohle. Bylo. Ty krá. Ty piče, teď jak byl. Nej, rádi, jak se počítal, co moc bylo. Dobře, Rizzi, vole. Bez bylo, ty vole, ty chytráku. Já jsem nepočítal.